Takže já vás znova vítám, druhá část. Začneme hned bez keců. Vlastně to bude tam, kde jsem skončil, tak... Už ani nevím. Myslím, že to bylo v té síni, rozbouraný. Hlavně se teď ten mikrofon nebude tolik klepat, a se pokusím tak do něj nežduchat. Jo, je to v té rozbourané síni. Se trošku bojím, aby ta hra nebyla zase moc potichu. Uvidíme. No jasný, tady nic není. Jo, on tady měl ty keci, já jsem je zapomněl přeskočit. Teda takhle ono se to uložilo vlastně, když jsem to... Já jsem to vypínal na tvrdo. Takže půjdu se asi nedostaneme. Ne. On vlastně vypráví o tom hradu, že tam je nějaký jiný sklep nebo tak, takže tam se mám asi dostat. Když jsem to hrál tenkrát na počítači, tak ani nevím, kde jsem skončil. Vím, že jsem se strašně bál a někde jsem to prostě vypl na tvrdo, ale... Jo, vinný sklípek a tady laboratoř. Musíme laboratoř první. Co to udělá? No ty vole. Nějaká opice tady, ne? Zkusím trošku pod mě, protože fakt nechci plejtvat touto lucernou. Ty vole. Co? Pojď moment. Ty. Vole. Ne, tady, to je blbost, že by tady něco bylo, ne? Teď je to začátek hry. Co je tady? Nic. Rožnem si, podívám se na tom, jak jsme na tom s hlavou. Menší bolest hlavy. Jak říkám, jo, to je, když je týpek dlouho ve tmě, tak... Tady nás čeká co? Tady je aspoň světlo. Ty vole, nějak se tady... Si to tady rožnu. Jasně, to budeme potřebovat potom. Školíky. Jakoby já to ani číst asi nebudu, ale... Sirky. Tady je co? To je myslím uložení. Jo, to bude uložení. Dobrý. Flašky od vína, ty se vzít nedají. Kotlík a tam je taky něco, koukám teď. Další křesadlo, to nejsou sirky, sorry, to je křesadlo. Máme taky poměrně dost teď, ne? Ne. Jo, mám 2. Olej můžu doplnit. Mám skoro plnej, tohle je co? To se bude dát na něco použít, ale... Nějaký... Prostě víte co? Doza s pičovinama. Nevím na co ještě. Tam něco bude, protože to na mě málem vyskočilo. A to se nebojím, protože tady je prostě tohle, on to snad neutrhne, co když musím. Cože, jde to? Nic. Já tady budu... Ne. 4 ingredience. Ty by měly být ale někde tady, ne? Vlastní chemikálie, nějaký chemikálie nazbírat. Tady... To je olej. Tohle asi nic. Podle mě ale nebudou tady, podle mě budu muset najít někde. Přesadlo. Tady asi nic. Ty vole. Truhla a hezky další přesadlo. Truhla, která se nedá otevřít, to nevadí. Vrátíme se zpátky do toho vinného sklípku. Protože tady teď opravdu nevím, tady asi nic nebude. Zatím teda. Třeba nějaký chemikál, a to si rozsvítím.
Jenom štve, já se dotýkám toho mikrofonu, já to vím, takže to zase bude prskat. Si budu se koupit sluchátka s nějakým tím lepším. Já doufám, že ta kvalita bude OK, protože ten program, přes který nahrávám, tak mi dovolí jakoby nahrávat 16 MB jakoby za sekundu kvalitu, tak nevím. Nahoru se mi ještě nechce, mi se chce prohledat ten vinný sklípek. Víte co, ne, čučo? Aha, tak já potřebuji klíč. Do laborky to šlo. Jestli tady budou nějaký poházený malý sračky, já to budu muset hledat. Tak já garantuju, že tohle to bude na hodně dlouho. Jaký trám. Že by tady? Milion dveří zas. Archívy. Do archivu. Archívy, tam to jde. Já nemám zapotřebí v takovýhle tmě a tady nemám nic světla v tom karavanu, já jsem blbej, protože jsem si koupil milion žárovek a všechny byly na baterky. Já jsem vždycky udělal tak, aby to svítilo na USB, jenže těch 1,5 V prostě bylo silnějších a se rozmrdali. Dneska jsem tady měl začouzeno od vánočních ozdob. No, mě odešli. Tak nejsou žádný elektrikář, ale... Ty vole, tak to nechceš. Ani koko, tam nejdu, zatím. Kasuška. Šuplíky. Buď je to vítr, nebo tam zase dechá nějaký šmejt. A tak to bude vítr. Tak si to stopněte, kdyby vás to zajímalo, ale nevím, jestli bude. Tak jenom tyhle jdete naproti. Tady je taky tma, jak prdele. Proč nemať, nemusím plejtvat tou olejničkou. Přesadal asi po piči už. Ne, tak ty knížky se vzít nedají, podle mě za nima něco bylo. Já mám taky, na mě něco vyběhne, já se poseru. Já mám, tady je teď světlo, ale kolem mě je tma. Co? Ty dveře se pootevřely, že jo? Že já jsem radši nešel hrát tanky. No a pyžamo, tak to nejde vzít, to vím. Knížky, papírek, pičoviny. Další křesadlo. Já tam prostě vtrhnu. Ty pičo. Já tam prostě něco běží. Já vím, že tam tady něco chodí, určitě. To by nebylo jen tak takových místností. Tam někdo hrál na klavír. Tady je taky schovaná ta. To jsem myslel, že je olejnička, ale to není olejnička. Tady je rožná. Tady asi nic to. Úplně zbytečně jsem to tady zapaloval. Ale já říkám, já to a neuteču. Klíč. To nemám. Mám vůbec nějaký olejčka, to je pak ten. Na ten popel, víte co? Urna, no. Nečbán, urna. No ta místnost už vypadá OK, tady ta. Tady někdo hrál na ten klavír. Já to ne... Můžu na něj zahrát já? Nemůžu.
Aha, venku stromy, les, jasný. Ty vole, reálně být v kůži, tak proskočím tím oknem a někam utíkám. Jsem slyšel dveře. Já se fakt bojím, to není prdel tohle. Ono jak mám velký ten mobil a čumím do toho přímo, tak... Cože? To je krev? Já už nemám ty přesadla. Jsem chvíli plnou prdel. A tady, to je krev, to mi nikdo nevymluví. Co to leze tady? Jsou červy asi. Tady se někdo dobejval! Nech, ty píčo. To asi nic, ne? To by mě... Jestli se tady zasek, ne. Ne, rychle pryč. No, ty vole. To není uniková cesta. Další papír. Co jsi udělal? Proč lečíš, ty debile? Ser na to. Jo, to je halda, myslím, že už někdo dostal. Vole, já až tu hru teď vypnu, tak budu mít haldy, že mi někdo chodí kolem toho karavanu. Ať už je ráno a můžu jít spát. Mám jít? Co bych skočil dolů? Ne, do té tmy, asi ne, já se nebojím tmy reálně, ale já se bojím těch hald, co tam jsou. Dělej, běž. Vem to vajíčko, nebo co to je? Ty piču. Jak se to rozehřvalo, hej? Budu ještě hrát, nebo? Něco safety, ty vole. Chci to budu teď schovávat, ne? Nebo tak. Na ten klavír zase někdo hraje, ne? Moment. Jo, to se dá rozbít. Tak moment. Ne, proč ne? Cihlu nebo něco, kámen. No. Pojď. Ty vole, já jsem dobrý. Moment, to asi. Že musím být rychlej, když aktivuju první. Co se tady třepe? Jo takhle, tady budu muset vymyslet něco, ale olej. Kdyby tady bylo víc těch tinderboxů křesadel, tak na to mrdám, ale ta olejnička, ta dostává záhul, to je skoro to taky doplním, ale ty vole, budu prdeli z těch. Moment. Aha, něco jsem zapl. Ale co? Moment, tady další knížka. Jo, že by? Něco jsem udělal. Aha! Hej, já jsem mafián. Ty vole. Ne. No, já bych to tady ukončil, dámy a pánové, spíš asi pánové, a možná na to budou koukat ani Češi. Nějaký cizojazyčný národ se na to přijde jenom podívat, možná tam dá like, ale spíš ten dislike a vysere se na to. Ale ta skříně přímo na schovávání, tak spíš pár to se asi budeme schovávat. Tak já se s vámi rozloučím, zatím se mějte, čau.